Jaký máš názor na Hamiltonův přestup? Nevím, jestli jste to zaregistrovali. Většina z vás, i když nesledujete formule, víte, že Lewis Hamilton, historicky vlastně nejúspěšnější jezdec jako všech dob, že ho vyhrál nejvíc titulů, tak přestoupil do Ferrari z Mercedesu, ve kterém byl od 13 let. To je jeden z největších sportovních přestupů prostě jako all the time, že jo, jako jeden srovnatelný může být maximálně s některýma jako fotbalovýma přestupama, co byly a tak. Mercedes udělal fantastický vyjádření na svoje sociální sítě, jo. Lewis Hamilton napsal krásný story o tom, jak je potřeba se posunout dál a že teď prostě bude hájit barvy jako Ferrari a tak dále. A Mercedes vzal to vyjádření, doplnil to o hezký fotky Lewise Hamiltona a ze všech závodů a z dětství a tak dále. A úplně jedna ku jedné to postnuli na svoje sociální sítě až na to, že odstranili jednu docela důležitou větu. A sice, že Lewis Hamilton uprostřed svého vyjádření napsal, že si splní dětský sen závodit ve Ferrari červené. To je... Představ si, že skopíruješ něčí vyjádření, abys jako to sdílel a jenom vyškrtneš z toho to, co tě tam sere, vole. To je prostě boží. Nevím, jestli má cenu hrát Harvest. Já vezmu Harvest. Bude sranda. A všechno do AP. Tak jo, jedeme Ledge Bane jako první, nebo co tady stavíme vůbec? Můžu stavit klidně i Storm Surge, no, ale je to fakt hodně meme item. Ledge Bane se mi asi líbí víc. Staying alive! Tak, nabít. Pomoc! Tak nic. A jemu tohle, ten Dark Seal koupíme potom, já se ještě budu muset asi trochu tradovat. To já se tady krčím pod věží, chlapci. Dobrej podorka, gang, bratře. Vole, docela dobrý. Kámo, ten damage už stačí, vole. Jsi nečekal, co? Já taky ne. Já si říkal, zkusím to, uvidíme, co z toho bude. Juan shotu i backline. Miniony na sedmičce. To je furt na tu ledgebainu, no, ale se nedá nic dělat. Můžeme koupit boty pro mě, chybíme 50 goldů, ale penetrační boty jsou pro mě nějaký důležitý. Ať můžu rychleji se potom vracet. Tohle vypadá level solo queue, jakože jít duo s junglem, tak free carry. To asi ono, jako když máš duo junglera, tak si prostě řeknete, ok, já mám rakana na midu, bude to permakempit, že jo? A jsi asi jako dobrý, no. A jako na každou ultimátku skoro je to kill, to každopádně. Vy, že jste král, vás teda volit nebudu. Okay, jsme dobří. Gangbang. To jsem viděl v televizi pro dospělý tohle. Huh? Tak se to dělá, ano. Jakoby. Možná už nemá ani cenu používat ty spely tady, koukám. Vyžeš. Tak strašně šílená šikana, že to možná ani není vor. Orphans, dogs, idiots. Okay, nice, good job, Štěpánko. Pěkný, utancovali jsme. Tyhle asi nejzábavnější na tom AP je ten štít, protože ti 95% tvýho AP jde do štítu. Takže v realitě to potom vypadá takhle, že jo. Že já jdu vybíhat mapu na levelu 12 a mám, vole, štít kolik? 422? Jako ty vlastně tím, že hraješ AP, tak se stáváš tankem. To mi připadá takový zajímavý. Jak nehraješ okolo Lich Bane, třikrát si neprocel basic, jo, tak promiň, že nejsem úplně zvyklý mít na rakanové Lich Bane, ty vole. Oh, to jsem doufal, že zvládnem, a teď jsem tam nechal ještě kánke. Tak já jdu dál. Sorry chlapci a děvčata, já jsem vás prodal.
Wohoho! To jsem od něj nečekal, to byl hezký play. Jsem ho podcenil. Ten heal square je huge. Jo, ten je obrovský. Jako kdyby ve výsledku sice je to close range, ale máš i ten wave clear, že jo? Což je na tom to nejzajímavější. Třeba první věc, která by tě napadla, je, že Rakan bude pomalu pushovat a on pushuje jak rychle věže, když má tu ledgebainu, tak i ty miniony žijí. Zkoušíme ten Storm Surge a uvidíme. Jako je to vynerfovaný do sraček ten item, ale vzhledem k tomu, jak na tom jsem, tak to asi nevadí. Zkusil jsem! Ještě na to nemám damage. Ok, nabídnem si. Vole, jak jsi to trefil, bratře. Celá špatný timing ode mě. Jsem doufal, že teda zvládnu, ale nevadí, nejde nic. Jsou na botu. Tady mi někdo taxuje kaňona. Ty vole, mám zase plný život a ten štít. To je prostě crazy, vole. Ten Morde měl v první řadě problém vyrovnat se vůbec s tím štítem, že jo, na to s čímkoliv jiným potom. Myslíš, že je v high climb with account, který mi po prvním placementu hodí bronze 3 na nově koupeném účtu? Počkej, jak nově koupeném účtu? Chceš říct nově vyexpeném účtu, který jsi sám vyexpil, protože nepodporuješ tady tenhle ten black market, který nám kurví, vole, celý prostředí League of Legends, který máme rádi. Že jinak bych tady musel mít půlhodinovou přednášku, proč jsi opičák za to, že si kupuješ účty. A to nechcem, to nepotřebujem, to nikdo z nás nechce. No a vzhledem k tomu, že jsi skoupil, jestli to máš špatný MMR, a tak vzhledem k tomu, že jsi ten účet koupil, jak ti to patří. To je jediný, co ti na to můžu říct. Já vezmu rovnou klobouk, než vemu Shadow Flame, když koukám, kolik mám peněz, já jsem milionář, děcka, jsem milionář. Aha, tak nic. Co se právě stalo, vole? Mně skončila ta ultimátka. Pak jsem netrefil Véčko. A dobrý, mám stakáček, já jsem spoko. Bude ještě někdy nějaký další příběh hráče? Ambition Uzio i Huanfunga mám nakoukanýho 100krát, tak proto se ptám. Víš, že máme ještě Freeze? Můžeš ještě 100krát nakoukat Freeze. To ti vydrží na pár let a mezi tím třeba něco připravím. Nebudu konkrétní, ale chci vám dát aspoň nějaký krmení, protože už víte, že nějakou dobu na něčem pracujem a je šance, že příběh hráče bude. Je šance, že bude možná dřív, než si myslíte. A je taky šance, že budete moc být u toho. Někteří z vás. To je jediný, co vám zatím nadhodím, abyste se měli na co těšit. Snažíme se to tentokrát udělat. Jako trošku zážitkově vám splatit to, jak dlouho jsem vás dičoval. Už to bude rok. Takže vám možná nabídnu takovou hezký program k tomu navíc. Ty vole, to hodně cítíš. Jako jsme frajeři, ale na to vám seru. Já bych ti dal tu pentičku. Dáme ti. On ji nechce dát. On ji nechce dát. Já už dám Máňu, takže já musím zpátky, sorry. Sorry bratři, můžeme vzít místo toho třeba dráčka. Ten štít, ty magore. Čum na to, ty vole. Já ho mám jak Rosenberg toho štíta, ty vole. Ježiši Kriste. So fucking big. Nice, good job. A akorát musím koupit Voidu, teďka koukám. Slakujou MR.
A my jsme tomu vždycky u nás interně říkali příběh s hráče, že... ale od té doby, co jsme začali dělat český kluky, a konkrétně jsem to přestal používat tenhle termín, když jsme dělali Aleše, protože jsem si nebyl jistý, jestli to pak někde nezaslechne a aby si to jako nevzal osobně, víš? Dva dík, vole, ty jsi docela prodal! To jsem nečekal docela, ty magore. Koupíme Crypto Bloom, nebo co tam pošlem? Bloom, anebo Voidu. Měž mají docela dost temár. A já si budu flashovat tu Samiru, jenom ona je jediná, kdo tam dává damage. Dobrá kotva, jo. Flashnul tu kotvu, ty vole. Kočka proběhla přes klávesnici. Ne, ten flash byl docela v pohodě asi, ale já jsem tam nejspíš neměl stát spíš. Chceme hrát ještě tak 20 minut, ať ten Gathering Storm mi dá aspoň těch 1000 HP. Pod 1000 HP to není zábava hrát. Ono, totiž se to nezdá. A já mám i docela dost movement speedu, jo, takže se tady z nich můžu dělat docela šprtě uchvat a teď nebudu vám lhát. Pozor, nemáme tady Jaxe. Dobrý, v pohodě, nemusíme fightit, jestli nechcete. Když sa míra, koukám, nemám moc životu. No paráda, vy jste šikovní kucí. Ten štít! Je tam pentakill, dobrá práce, kamošu, aspoň jeden tam je dneska. Jo, 1100 AP, vole, za Jaxe. 1100 AP, Jax, děláš si prdel. Veronika V. koupila nášivku. Dobrý večer. Děkujeme stačno, Veroniko, za nákup merče. A já se, chlapci, omlouvám jinak, co se týče toho merče. Tak ještě jsem se tomu nestihl opověnovat, tak aby jsme to vyřešili. Což je merč je pořád dost rozebraný, že tam vlastně není moc co koupit. To skoro všechno vyprodaný, jsou tam dámský věci, ale pánský jsou skoro všechny pryč. I ty dámský už jsou dost rozebraný. Takže sorry, ale jakmile bude možnost, tak to hned uděláme. Jsou ještě trička, koukám. Trička jsou, mikiny jsou pryč, tepláky jsou pryč, no. Takže v obyč trička tam když tak ještě jsou, dámský, pánský nějaký. A zbytek doladíme.